Tak dneska do maniko dělaniko, guacamole, tak jak ho dělám já. Samozřejmě můžete si ho udělat podle vlastní chuti, ale pokud vůbec nevíte, tak nějak, co by tam jako mělo být nebo nemělo být, tak můžete vyzkoušet to moje. Jako první potřebuji avokádo. Jo, musí být měkký, zralý k jídlu. Z tvrdýho to prostě neuděláte. Vypeckuju. To avokádo si šoupnu do misky. Jinak závidím všem, kdo koupíte avokádo, který je prostě fajn. Já ho buď to koupím, že fakt jako je tvrdý, a i když je měkký, tak je ještě takový nezralý. A nebo už je vevnitř takhle prostě nahnědlý. Jo, a to i když koupím vyloženě ty ready to eat, jakože to, tak prostě většina z nich stejně není zralá. To avokádo rozmačkat vidličkou, jo, nestračkovat mixérem, jenom vidličkou. Ty kousky tam prostě musí nějaký bejt. Jo, můžete si udělat avokádový dip, ten byste si rozmixovali, ale tady to přece jenom chceme takhle. Nakrájím si cibuli, mám tady kus jarní cibulky, ona je teda veliká, ale je to teda fakt jarní. Můžete použít červenou cibuli, líp to vypadá. Takže přidám tu cibuli. Dávám si stroužek česneku opět, pokud máte rádi víc nebo míň, je to na vás. Já si případně přidám, až ochutnám. Ale já mám celkově avokádo stejně úplně nejradši, když je vlastně i jenom tak, jak ho vyloupnu z té slupky, nebo solený. Kousek rajčete. A tu vodu z toho rajčete si dám pryč. A nakrájím si ho na menší kostičky. Přidám opět do toho, samozřejmě pepř, sůl, promíchat. A teďka, buď to si tam můžete dát nakrájenou chili papričku, normálně mám tady ptačí oko, anebo chalapeños. Já si dám dneska chalapeños, když barevně to teda budu mít zbytečně moc zelený a málo červené, ale to se nedá nic dělat. Takže nakrájím si ho na co nejmenší kousky. Šoupnu to tam. Zase promíchám. A teď je na čase přidat limetovou šťávu. Teď záleží, jak to máte rádi, kyselejší nebo méně. Jo. I ten česnek si můžete přidat, samozřejmě cibule si dát víc. Rajčat. Promíchám a přidám si teda asi ještě jeden kousek toho chalapeňa. Případně si můžete přidat samozřejmě i trošku sypkýho čistýho chili. Já to mám teďka fajn a víte, co tam chybí, že jo? Samozřejmě, že víte, nenávidím koriandr, ale ještě by tam teda patřil koriandr, takže pokud si ho tam dáte, tak si ho tam samozřejmě dejte, pokud ho máte rádi. Pamatujte na to, že pokud jste ho nikdy nejedli, tak ho napřed ochutnejte, protože je to fakt výrazný. A mě osobně to chutná jako mídlo. Napište mě, jestli děláte guacamole jinak, nebo případně, jaký jiný avokádový dip děláte. A já vám přeju dobrou chuť.